po nemoci. Yeah.
Pomož mu, pomož mu! A pojď! Kuba! Přes bránu! Je do něj pořád! Pomož jim! Máme my! Vysoká! Dobře. Jestli mám propadnout. Pojď do něj, pojď do něj. Pořád. Výborně. Thank you.
pojďte, pojďte! Tak, pusto! Jestli ty propadnou! A pojďte! Do trojče, centrem musím pomoct. Kluci, v pohybu, nestůjte! Hejbejte se! Pozdě. Dneska. Pojďte, pojď si pořád, prvný balonek! Dostanete si tohle. Pojď, potáhni to, potáhni to! Pojď! Tam zemlou ty 40, co tam je, do střídání, to je šílené. Házej! Dej to! Zahoď to! Ah,
Co si to dává, teďka nechat přesunovskou. Rozstavíte si to! Rozstavíte si to! Pojď, Martine, není čas!